Zdravím fanoušky Virátora. Tady fyzikální podjednotka Jeron a jsme zrovna opět na AFU, takže vás čeká další díl hosta AFO, neboli Virátoři na AFU. Vedle mě už zajisté jste poznali, sedí Dušan Majer. Ahoj. A o čem jiným se tady můžeme bavit, než zase o něčem vesmírném. Už poslední jsme se bavili o kosmickém počasí, jak proti němu bojujeme. A teď bych se chtěl zmínit, ty jsi tady byl hodně ohledně českého zastoupení do kosmonautiky, do moderního výzkumu vesmíru, ale možná bych se napřed dotknul toho, že byl tady Vladimír Demek jako host a říká se o Vladimíru Demkovi, ať je to takové trošku lingvistické zkoušení, že to byl první evropský kosmonaut. Dá se to tak v podstatě říct, protože v podstatě Čechoslováci byli třetím národem, který se dočkal svého vlastního člověka ve vesmíru. První byl samozřejmě Jurij Gagarin a druzí byli Američané, ale pokud bychom hledali třetí národ, tak to byli Čechoslováci právě zásluhou Vladimíra Remka. Byť teda je pravda, že to bylo poplatné své době, ale to, chtěl jsem říct prvenství, ale není to prvenství. Berme to evropské prvenství, to už nám nikdo neveme. To je samozřejmě skvělá, jsme rádi, že konečně do Olomouce jsme ho mohli uvítat. Už jsme se snažili uhnat, když se volalo do vesmíru, povedlo se to v roce 2019. Ale evropské kosmonauti nebo evropské astronauti, podle toho, jestli jste mluvíte z východu nebo z západu, už mají tradici, hlavně na ISS. A jak je tam vlastně teď živo? Jak jsou živí Evropani teď na ISS? No, co se Evropské kosmické agentury a ISS týče, tak prakticky nejživější je to momentálně pro italského kosmonauta nebo astronauta, protože Luca Parmitano poletí už za pár týdnů na ISS na dlouhodobý pobyt, stráví tam půl roku a ten jeho pobyt bude opravdu velice zajímavý, protože on se vydá do volného prostoru a kdo tak trošičku zapátrá v paměti, tak se možná už jednou málem utopil. Je to tak, vnikla mu tehdy voda do helmy a byla to velmi nepříjemná událost, ten výstup se musel narychlo ukončit a on v podstatě musel posleků doručkovat do přechodové komory. Takže protože ta voda už mu začala přetékat i přes oči. A samozřejmě nejenom, že se ve skafandru nemůžete podrbat na nose, ale nemůžete si ani otřít vodu, která vám teče po obličeji kvůli povrchovému napětí. Představte si tu hrůzu, když vás něco lechtá a škrábete se na helmě. To je právě to, co pro fanoušky možná zajímá. Určitě si vidíte nějaký videa, co uvidíte od astronautu na ISS, jak se chová voda ve vesmíru vlastně. Protože jelikož nemáte gravitaci, nikdy vám nesteče, stejně tak Lukovi nemohla stéct z hlavy, ale povrchem napětí se mu krásně obala na hlavu. Mimochodem výborně je to ve filmu Passengers, kde se hlavní postava chce okoupat v bazénku a vypnou gravitaci. Já jsem chtěl říct jiné video o Chrise Hadfielda, vnímání ručníku na ISS nacucaného vodou, kde ta voda vlastně neskape nikam, ale pouze se vymáčkne z toho ručníku a zůstane obalená kolem něj. No ale hlavně, co jsem chtěl říct o tom výstupu do volného prostoru, který nás čeká, tak Luca Parmitano bude společně ještě s jedním kolegou opravovat alfamagnetický spektrometr, což je... To je ta naše fyzikální hračka, co tam máme? To je jeden z nejvíc fascinujících přístrojů, které na ISS jsou. Je to přístroj, který má pátrat po temné hmotě ve vesmíru, po jejich stopách, abychom vůbec pochopili, z čeho se vlastně ten vesmír skládá. A je na něm porucha momentálně a astronauti se ho pokusí opravit, ale je tam problém. Tenhle přístroj nebyl stavěný na to, aby se ve vesmíru opravoval. Je to něco podobného, jako když se na Hubbleovu teleskopu dělali opravy. Hubble byl dělaný na opravy, ale některé opravy, které se na něm provedly, tak na to nebyl stavěný. A teď si představte, že tohle je celý přístroj, který na to nebyl vůbec stavěný od začátku. Takže to bude hodně, hodně zajímavý výstup do volného prostoru a zúčastní se ho právě evropský kosmonaut. Na druhou stranu člověk si řekne, tak trošku z dělnického pohledu na Hubble měli raketoplán, takže jsem mluvil do raketoplánu, ale AMS opravdu na ISS, takže když se unaví, tak půjdu zpátky, odpočinu si na ISSku, druhý den si dají další šichtu. No, doufám, že to opraví, každopádně výzkum AMS přispívá pomaličku do výzkumu kosmických částic a superenergetických částic a právě snad ta temná hmota bude jeden z bodů, co nám ukáže. Zatím nám uniká, vlastně na Zemi máme velké projekty jako Superkamiokande nebo Ice Cube na Antarktidě, co jsou obrovský kilometr na kilometr taková sonda v ledu a ta taky nemůže, ještě se nic nedaří, ta si to zaměřila primárně na neutrina a Ice Cube, ale také se hledá temná hmota, ale stále nám uniká. Ta temná hmota je fakt temná. Uvidíme, zda kosmonautika nabídne pomocnou ruku astronomii,
a že by se tyhle dva obory krásně mohly doplňovat. No vlastně pro ISS je i zajímavá věc, že určitě víš o observatoři Pierre Auger, protože o ní stále často mluvím, a oni se, ona studuje ty spršky kosmického záření, co pro atmosféru, ale uvažovalo se, že by se dal i takový detektor na ISS, protože ty spršky, když blikne ta atmosféra, tak ona vlastně blikne nahoru i dolů, jo? Ale tam by byl problém, ona by sice ISS viděla celou planetu, ale po každý jinou část. No ale tenhle ten experiment tam je a provádí se to, takže skutečně, a je to další přístup, je to evropský přístroj, který právě zkoumá tyhle ty jevy ve vysoké atmosféře, elfy a tak, jo. Rudé skřítky a podobně. A když mluvíme o evropských kosmonautech, myslíš si, že se někdy dočkáme dalšího českého kosmonauta? Po tom prvním malém chlupatém kosmonautovi? Byl bych rád, kdyby se to podařilo. Česká republika je součástí Evropské kosmické agentury a až se bude dělat další nábor evropských astronautů, tak se Češi určitě mohou přihlásit. A samozřejmě ty nároky budou hodně náročné. A je pravda, že jsem dělal blbě v autě, takže úplně nevím, jestli jsem dobrý. Ale řekněme, že já bych takhle. Čeští kandidáti budou muset čelit velkému přetlaku kandidátů z ostatních zemí a budou muset být opravdu kvalitní. A navíc je tady ještě problém v tom, že z naprosto logických důvodů, není to žádné pletichaření, se vždycky kosmická agentura snaží, aby do vesmíru letěli zástupci těch států, které pokud možno více přispívají do toho společného rozpočtu. A s tím, jak Česká republika přispívá pomalu, trošičku. Tak máme tak na krtečka akorát. Máme tak na krtečka zatím. Ale postupně si myslím, že pokud se ten příspěvek bude zvyšovat, tak bychom se třeba nějakého českého kosmonauta dočkat mohli. Ale bude to běh na dlouhou trať. Na mimochodem, nacházíme se v Olomouci, ty už jsi v té Olomouci tady podruhé, pozván AFO. Jak se ti tady líbí letos? Líbí se mi tady moc, zatím teda vychází počasí, byť teda jsem slyšel, že o víkendu se to má pokazit, ale vím, že tady lidi nejsou kvůli počasí. Zatímco jsem měl možnost se podívat, tak organizátoři to zvládají naprosto bravurně. Program je pestrý, takže myslím si, že ať člověka baví jakýkoliv vědecký obor, tak si tady to svoje najde. A taky hodně o vesmíru. Já jsem třeba sám byl na filmu Black Hole, který byl pravda trošku dlouhý, měl něco kolem 2 hodin a byl tak trošku americký stylově, že se to prodlužovalo, příklad opakovalo. Ale je to plno. Dá se na to chodit zadarmo, hlavně důležitý je to zadarmo. Tak, pro Čechy zvlášť. Takže určitě další ročníky přijďte taky. No ale já myslím, že my se letos nevidíme naposledy, protože možná se potkáme na nějakých festivalech. No bylo by to super. A určitě se můžou, protože pár fanoušků říkalo, že by bylo fajn, kdyby se kosmonauti s vědátorama i se zvědem potkali častokrát, tak možná se potkáme. Nebudu se tomu bránit. Tak díky ti, Dušané, za tvůj čas. Rádo se stalo. A běž rychle na nějaké filmy, než něco uteče. Určitě, už se těším. A vy taky. Tak to byl Dušan Majer, fyzikální podnotka Jeron a vědátoři NAFU. Mějte se, ahoj. Čau.